Skvělá práce v Norsku, poručíku, a to za velmi nepříjemných podmínek. Díky vaší snaze byly vlčí smečky, které dřív terorizovaly severní Atlantik, zdecimovány našimi lodními a leteckými hlídkami. Nyní, když jsou naše mořské zásobovací linie bezpečné, otevřely se nám dveře na invazi do Evropy, kterou jsme plánovali od začátku téhle zatracené války. Název bude Operace Overlord. Prorazíme Hitlerův atlantický val a projdeme do Normandie za každou cenu. Němci ví, že přicházíme, a to brzy. Přesto jsme je donutili myslet si, že invaze proběhne více severně v Calais. Tohle bude největší obouživelná operace v historii, poručíku. A vy budete ve skupině, která povede útok. Možná máme čísla na své straně, ale chybí nám zkušenosti. Většina našich mužů měla jen základní výcvik a potřebují pravé válečné veterány, aby jim pomohli s útokem. Proto jsem vás přiřadil k druhému praporu Rangers. Vylodění proběhne na 5 plážích s kódovými názvy Gold, Juno, Sword, Omaha a Utah. Britové zaútočí na Gold a Sword, Kanaďani na Juno a Američané na Omahu a Utah. Vy se vylodíte v sektoru Charlie na Omaze, západně od východu Dock 1. Ačkoliv nejsou pláže tak opevněné jako v Calais, Němci je nenechali bez ochrany. Každý centimetr pláže je kryt kulomety a dělostřelectvem. A všude, všude jsou kilometry ostnatého drátu a nespočet minových polí. A ještě něco, poručíku. Pokuste se nezapomenout, že toto je největší a nejsložitější operace, kterou jsme kdy provedli. A podle mých zkušeností, pokud je něco složité, tak se to pokazí. Je jedno, co se stane. Já věřím, že z vojáky, jako jste vy, náš útok dopadne úspěšně. Hodně štěstí na Omaze, poručíku. A Bůh vám pomáhej. Teď se rychle přesuneme, chlapi. Hlavně dávejte pozor. Levobok s Powellem, pravobok se mnou. Musíme se dostat k valu. Uvidíme se na pláži. Poručíte.
Koupil jsem toho! Bacha! Klid, Volíne. Budete pořád. Zemi! Zemi! Používejte krátery a držte se u země! Ještě! Rozdělte týmy a úhledný odměr se posvará od překážky! Žádáme podpůrnou palbu! Konec! Palba! Jdeme! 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 Pavali, držte se v kráterech! Proběhněte skrz ten příkop a najděte cestu nahoru na val! Když to bude, zlikvidujte střelce bunkru! Čekejte na můj signál! Krycí palba! Jdeme, jdeme, pohyb, pospěšte si, mějte sebou! Öffne die verdammte Luke!
Präsident Bunker! Keine Ahnung! Gehen Sie ein paar Männer und sehen Sie nach! Wahrscheinlich ist er nicht allein! Prohlídneme ten dům. Mohli by tam být chlapi ze 101. Očekáváme kontakt. K zemi! No bezvaletci. Chlapi, rádi vás vidíme. Stále se snažíme najít naši jednotku, pane, ale všude jsou odstřelovači. Zůstaňte tady a hlídejte záda. Tady jsou. Pomůžete mi skrytím.
Dobře, myslím, že to je poslední. Nabít zbraně! Pro náš transport je toho moc. Zdá se, že teď už musíme po svých. Kanonu je uzavřená cesta. Pryt vysílačku, zavoláme leteckou podporu. Snad nějakou najdeme. Charlie v pohotovosti. Očekávám rozkazy k zahájení letecké podpory. Teď musíme zničit ty kanony!
cíl označen. Bezva, takhle se dá vyhrát válka. Označen.
Jděte. Jsem hned za váma. Dělej, jsi mi bál! Použij pancešrek! Bazar! Tudy! Použij pancešrek! Seržant Harrison, 101. divize. Rád vás vidím, seržante. Já jsem Ramsey. Neviděli jste tady kolem nějaké odpalovače raket? Ano, pane. Dolů po cestě. Jak ty zbraně vypadaly? Víte, pane, my jsme je vlastně neviděli. Jen jsme o nich něco zaslechli. Pauli, zaujměte pozici. Pánové, jdeme! Tady jsou. Pravý mod! Musíme tady vydržet. Rozbíjí!
tamhle! Tank dostat do pasti! Bacha! Pozor! Pozor! Yeah.
Granát!